Vaše se Ivo, bo moja nečasna vika mesta. Zdaj ste už je to, do jedne doma. Ale ja to nie ten nebyl rád, kvôr. Načíte, máme jeden biskovický takový, ja mám tým svetky, musím si zakovať. Trapiska, trapovička. Teraz začím. No. Bacha. Ale co robíš? Lepší kopej ven. Pozor zada. Ale. Měl kopnout hned. Pozor! A jeď! Ale... Pozor! On před bramu to nekopí. No. Pryč, pryč. No, no. Hehehehe.
Pozor. Dobre, kurva, ti se dve klid. Nijako. O tam vej, ako mi ste jedno. Mišo! Jeď, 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 jeď! No. Aj škoda. No. No. To oni się ci stoją. Ježiš, co dělá. Pozor! Pozor. Pojďte tam! Na rybu a nabíhej si tam. Nakopne a zapadne. Pojď, pojď, posuň, posuň! Do kraja, tak? Nevadí, nevadí. Pojď, Víšo, víš. A ryba! A jeď! Ale. Kdo? Mašku! Běž do té hlavy už! Hned měl dávat. Hned
No, no, no. Ty vole! Ty už to jsi nějak blízko, ne? Já si Martin. No. Pozor. Rič! Pozdravce, vrace, Rimo, pomoc, prosím, se bolám, tak, nesmí, pojď. Doraz, doraz, Rimo! Ježi, kde jede k braně? Vaka jede ten Ondra! A jeď, jeď! No, no. Dobra. A i brachowi, no. No. Dobré. Máš? Bacha. No. Vidíte,
pozor. No! Ale. A za operu svého hráče, neču na balón. Ryba, ryba jde, ryba! No. Hojko, na rychlou, Pryč! Pryč! Poď si, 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 poď si
Ale. Pojď, pojď, pojď. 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 Pojď, Martíne, pojď, pojď tam! Ale! Pojď to! Dobrá to je. Pojď, pojď tam, pojď, pojď! A uteče, uteče! Jo. Jeď! Nebo tam nikdo nejde. No, no ještě! Do, kde je ten střed? No tak to nebo. Pozor! No. No. Ha, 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 ha.
Pozor. Pozor. No. Já vím. Víš, jako do zadku, on to myslí dobře, ti druzí, jo? Tam je blbý terén, o nic jiného nejde. Potome, potome! Jeď! Nakopni! Vojta jde ještě, pojď zkusit! Spíš do kubra na nohu, víš, jako? Na sedlo. No, dobře. Máme ty míče, máme. První! Pozor! No, tu nikdo není. No. No ještě. Malé, velké. Ale. No, no. Bij! Ale. Pozor! No jeď. A tak já nejsem. No! Rozdílej! Aj. Máme ty míče, máme oši ještě, pojďme! Pojďme, pojďme! No. Máš. Máš, máš.
No běžte ven! Ven! Pozor, pozor! Dobré. Máš? Tož. Jedeť! Pozor! Pozor! Máš, máš? Ale. No! Aj! Máš, vyjeď! A zas rúbky tam byli. Pozor! Dobré! Bacha! No! No! Klidně, hormon! To 20. No, no. Tomík. Dobré. No. Dobře. No jedem. Dobře, a vrchně no. Ježiš. No, dám! Hej! No, to přišlo dříve. Aj. Pozor. No, poriadam.
Nedarám! Levní, chlape. Kopni už, Lázo, ty si Pozor. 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 No, chopej. Jeď sám, Miša. Sám! Rychlejní musí být. Zpátky, zpátky, pojď! Není zkusný, pojď! A jeď! Pojď, pojď! No. No jeď! Pozor! No, je tam škoda. Díme se, Adame, nevykopnu. Díme si balonínu. No, Adam! Ještě. No, pojď, Vojto! Pozor! No, Tomi, matni! Dobré, jeď, jeď, jeď! Modrý, modrý! Pozor! Pozor. Dílo, ty hraj, nebo co děláš?
A. Ještě. Pozor, pozor. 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 No, bí. No, běž, Vojko. Běž. No! Ježiš. No zpátky. Ozaj zárvy. Máš vůbec kondičku. No. Ale. No. Ježiš. No, Vojta! Až po zápase. Pozor. No, no, no. Jeď! Ruka byla. Dobre, pojďme ještě k tomu dobe. Máme ti vyčeraši. Dej to tam. Jež. Pojď, Pamula, pojď! Bí! No. Přidej, Lajo! Já vím. No, my se nemůžete. A. Máme, Adame. Jaká kamuka, já to vynečám.
No. Offside. Dobra. Jeď. On se ukopnul, no. Máš, jeď. Máš. Dobré. Super. No, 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 no